bude letní odpoledne, když nám zrušili to jaro. A vítám vás už u 6. akce Školy alternativ, která je projektem Ekumenické akademie, opět s podporou nadace Rozy Luxemburg. Dneska jsme přišli s tématem právo na město. Podle jsem žilo v roce 1970 37% světové populace ve městech, dnes je to údajně kolem 55%. V Evropské unii žije 72% lidí ve městech a příměstských oblastech. Dnešní praxe občanské společnosti, která je běžná, je sledování a tlak na instituce ve věci a rozhodování o územním rozvoji a zahrnutí občanských aktérů do tohoto procesu. Ale stačí to? V poslední době můžeme pozorovat třeba nárůst participativních forem městského plánování, což je jakousi školou demokracie v malém, která není jen pro bohaté, jak si představoval třeba Václav Klaus, když odsoudil územní plánování, které měla podle něj nahradit ruka volného trhu, která ale evidentně sama o sobě zaručila pouze neúnosný nárůst cen, omezení přístupu ke zdrojům a právům, za to ale dostatek supermarketů a billboardů. Trendy komodifikace, spekulace a vylučování chudších, které se týkají bydlení, dopravy, práce, školství, zdravotnictví, kultury či rozhodování, můžeme pozorovat každodenně. K neoliberální politice ovšem patří represivní politika, jako je například pronásledování skvoterů či třeba tzv. Lavičková vyhláška některých měst, zakazující zdržovat se kdekoliv mimo lavičky s argumentem zlepšení vzhledu města. Ale zas pro koho a za jakou cenu? Nejtíživější, myslím si, je však rozsáhlá krize celé české společnosti týkající se hypoték, bydlení, bezdomovectví a souvisejících problémů. Jedním ze zásadních problémů a jakousi slepou skvrnou v téhle oblasti, která myslím souvisí s tím, že z českého právního řádu vymizelo rozlišení osobního majetku a soukromého vlastnictví po roce 89, je neschopnost a neochota je rozlišit, protože prostě zásadní rozdíl mezi držením bytů jako kapitálu, prostředku spekulace a souvisejícími mocenskými důsledky tohoto soukromého vlastnictví a naopak řádným užíváním prostoru k výdělku či prostoru jako domova. Tím se trochu vracíme k problematice, která tu zazněla minule ve vztahu k ekologii a respektive legalitě a legitimitě. Koncept práva na město požaduje, aby město bylo vytvářeno především jeho obyvateli, kteří mají právo rozhodovat o tom, jak jejich okolí bude vypadat, aby město nebylo jen produktem směny, kde užitné a další hodnoty byly nahrazeny hodnotami směnými. Aby to bylo prostředí, které poskytuje kvalitní prožitek lidského života a společnosti. Tím se do značné míry v České republice zabývá už řada iniciativ, které morálně i prakticky pomohly mnoha ohroženým lidem dostat či ukránit svůj hlas i domov, jako třeba brněnský kolektiv Chceme bydlet, ostravský kolektiv Probuď domy, který se v současnosti angažuje třeba kolem dění v osadě Petříška, kterou chce městská část srovnat se zemí a lidi tím dohnat do ubytoven. Nebo třeba odbornější platforma pro sociální bydlení, či třeba iniciativa Bydlet žít, iniciativa za dostupné bydlení, jejíž petici tamhle můžete podepsat a její požadavky si přečíst.
Než uvedu naše dnešní dva hosty, budeš vystoupení bude následovat diskuze, tak bych poslal jenom tady nutný papír. Podepište se prosím kvůli nadaci a případně tady se ještě podepište, kdybyste chtěli a nedostávali zatím pozvánky na školu Alternativ Olomouci. A předal bych slovo první řečnici Michaele Pixové, která je sociální geografka, působící na Karlově univerzitě, zkoumající městské prostředí, jejich vztah k alternativním kulturám, občanské společnosti, zakládala Prague Watch, účastnila se dalších aktivit uměleckých, publikuje třeba v deníku Alarm. A než jí předám slovo, tak ještě představím Tomáše Pejpka, architekta, urbanistu, předsedu komunálního zdejšího politického hnutí pro Olomouc, toho času jednoho z opozičních olomouckých zastupitelů, který se zabývá profesně městem, veřejným prostorem, dopravou a také územním plánováním, navrhováním staveb. V uplynulých 15 letech se snažil se svými kolegy z klubu architektů Olomoucka ovlivňovat případy v této lokalitě, kde se soukromé zájmy prosazovaly na úkor obce a ignorovaly například odborné názory. Tak, děkuji za slovo. Tak, já jsem si teda tu svoji prezentaci rozdělila do takových několika celků. Takže v první části bych vás chtěla tedy seznámit s původem toho konceptu práva na město, který tedy autorem je francouzský sociolog a filozof Henri Lefebvre, takže bych vám řekla něco trochu o jeho způsobu nahlížení tedy reality v kapitalistickém městě a dále potom bych řekla něco málo o tom, jaký sociální hnutí vznikly v rámci tedy, v podstatě z inspirace právě tímto filozofem a tím konceptem práva na město. Nakonec, jak vlastně Lefebvreovy myšlenky a pojetí města ovlivnily celkově disciplínu sociální geografie, což je tedy můj obor, a vlastně se o tom jako úplně moc v České republice neví, že sociální geografie je jednou z hlavních disciplín, který se zabývají tedy kritickou analýzou městského prostředí a městské společnosti. No a pak bych trošičku tu situaci přiblížila v kontextu České republiky, ať už jako co se týká toho, jak u nás vůbec probíhá nějaký kritická analýza městského prostředí, anebo jakým způsobem je u nás právo na město pojímáno v rámci tedy občanské společnosti. Takže první tedy na úvod bych se ráda vrátila někam do 60. let minulého století, kdy již zmíněný Henri Lefebvre byl v podstatě prvním kritikem kapitalistického města, který proslul potom, napsal spoustu publikací tedy o městě, městskou tématikou, on byl urbání sociolog, ale jeho nejslavnější dílo tedy bylo právě to Le droit à la ville, neboli tedy právo na město, který vyšlo v roce 1968. A jednak ono, to samotné dílo bylo tedy inspirováno povstáním francouzských komunardů z roku 1871, ale zároveň to dílo do značné míry inspirovalo pařížský květen 1968, ale v podstatě i třeba pražské jaro a tak dále. Lefebvre byl tedy velkým přínosem pro urbání studia, ať už tedy pro sociologii nebo i geografii a jiné disciplíny, které se zabývaly městem. Protože on vlastně přišel s myšlenkou používat dialektické myšlení nebo používat to, aplikovat ho na prostor. Do té doby bylo aplikovaný pouze na čas a teď on to začal aplikovat na město. A vzniklo tak tedy dialektické myšlení prostorové. No a v rámci této dialektiky Lefebvre poukázal na to, že v
kapitalismu je v podstatě role člověka omezená na produkci a konzum. A současná města, nebo tady ta města kapitalistická v té době, tedy v těch 60. letech, se uspůsobovala právě taky jenom tomu koloběhu výroby a spotřeby zboží. A Lefebvre tedy tvrdil, že vlastně lidé, kteří v tom městě, taky městě žijí, tak jsou nucení se tomuto odličtěnému koloběhu přizpůsobit a udržovat ho v dalším tedy pohybu a vlastně tím úplně přijít tedy o nějakou svoji autonomii, o možnost nějak se skutečně seberealizovat, žít podle svých představ, nebo vůbec mít nějaký jako jiný představy o tom, jak by třeba mohl žít jinak, než jenom jako ten producent a konzument. A zároveň tedy v tom městě člověk přišel do značné míry o možnost žít v důstojných podmínkách. V podstatě podle Lefebvra to město kapitalistický je uspůsobený tak, aby především umožňovalo bohatým lidem dál bohatnout a dál akumulovat kapitál, zatímco ostatní, kteří jim k tomu dopomáhají pasivně tedy, nebo pasivně, jakožto ti, kteří nejsou recipienty těch benefitů, tak se naopak od toho města čím dál tím víc odcizují se i od sebe navzájem a i od té kapitalistické kultury. No a tak on tedy volal po nějaké radikální redefinici toho, čím to město je a toho, čím vůbec člověk je v takovém městě. A podle Lefebvra mělo být město dekonstruováno a ztracený městský život měl být navrácen tím, že by opět tedy začala být preferována užitná hodnota prostoru nad hodnotou směnou. Dál potom Lefebvre apeloval na to, aby lidi opustili ty své role pasivních producentů a konzumentů a místo toho, aby začali žít skutečný život a obnovili sociální, kulturní a politickou funkci města. To právo na město bylo vlastně motem a zároveň i voláním po transformovaném a obnoveném právu na městský život, který by nebyl definován jen nutností neustále reprodukovat kapitál, ale naopak by v rámci takového života lidé měli možnost to město užívat i různými jinými způsoby, byli by v tom městě svobodní a zároveň by mohli i svobodně se podílet na utváření a užívání toho městského prostoru. Lefebvre byl specifický tím, že hodně volal po tom, aby se lidé mohli svobodně navrátit zase do městského centra, který vlastně už od nějaký Haussmannovy přestavby Paříže, třeba to je teda takový zrovna případ, který často bývá právě v geografii i v urbání sociologii ukazován, jako jak vlastně ta buržoazie vytlačila ty lidi z center měst, že v podstatě vyhladili takový ty křivolaký uličky, kde se lidi můžou snadno organizovat a vytvářet nějaký rezistentní odpor a místo toho to nahradit těmi bulváry, kde jsou prostory pro užívání hlavně bohatšími vrstvami obyvatel. A pro Lefebvre taky ideál města bylo vlastně jakoby středověký město, kde se ten život odehrává v ulicích toho města, ale to náměstí je místem střetávání, kde opravdu to pulzuje tím obyčejným lidským životem. No a takže zkrátka on tedy apeloval na to, aby si lidé vlastně to město vzali zpátky a zase mu vrátili tenhle ten původní dům, nebo třeba ne ten původní, ale nějaký prostě nový, který by byl osvobozený. A těmi svými teoriemi on potom ovlivnil poměrně dost dalších hnutí, ale vlastně hned úplně téměř simultánně v době, kdy on vydal tu knížku Droit à la ville, tak se už začínaly chystat protesty v Paříži, právě ten květen 1968, což bylo do značné míry daný tím, že Lefebvrovy myšlenky hodně ovlivňovaly
organizaci situacionistické veternacionály a následně potom tedy to právo na město bylo i motem toho května 1968 a to se potom projevilo i tyhle ty nepokoje i v jiných městech Francie, ale i jinde ve světě a v podstatě i pražské jaro do značné míry probíhalo v podobném étosu. No a do dneška tedy právo na město je takový požadavek, který ať už explicitně, nebo jenom ten duch toho konceptu se nachází i v mnoha dalších sociálních hnutích, kterých je všude spousta po celém světě. Když bychom se podívali trochu do historie, tak taková hnutí už se etablovala například v době probíhající krize fordismu, kdy například kterým byly hodně postiženi třeba afroamerické komunity v Severní Americe, ale zároveň třeba v rámci toho té fordistické ekonomiky docházelo taky k tomu, že se mohutně přestavovaly města, že se stavily velké dálnice, které úplně ničily různý obytné čtvrti. Možná znáte aktivistku a urbanistku Jane Jacobs, která vlastně se proslavila tím, že v New Yorku a v Torontu zachránila celý obrovský čtvrti obytný před masivní výstavbou nadúrovňových vysokokapacitních silnic. Dál potom v této době probíhaly různý protesty zpochybňující instituce, které poskytují takzvanou tedy kolektivní spotřebu, ať jsou to ty instituce třeba školství nebo instituce, který, nebo třeba způsob, jakým je poskytována hromadná doprava, dodávky energií a podobně. No potom třeba hodně v 70. a 80. letech se rozvíjelo masivně hnutí skoterský, který zase požadovalo dostupné bydlení. Velkou tradici to má především v Nizozemsku, kde bydlení vždycky na tak malém prostoru bylo málo, takže to bylo v té době vlastně i jako docela dost legitimní požadavek, nebo on je teda do dneška, ale... No a potom v 90. letech se ten etos toho práva na město v nějaký míře projevuje i ve vlně alterglobalistických hnutí nebo třeba v akcích, protestních akcích pod hlavičkou Reclaim the Streets a tak dále. No a pak jsou taky specifické hnutí, které se nachází v různých rozvojových státech, které se potýkají s ještě jakoby s takovou celkovou životní prekaritou, kdy v podstatě lidé jsou nuceni bydlet v různých neformálních sídlech, v pavlách, ve slamech, nebo jsou nuceni nelegálním způsobem, být legitimním, zabírat půdu, aby měli nějakou obživu. Známí jsou taky třeba okupace továren v Argentině, které zkrachovaly v rámci ekonomické krize a lidé si je vlastně vzali zpátky, ty továrny. No a potom vlastně v té současné době už tedy ty protesty jsou vyloženě namířeny proti těm různým aspektům neoliberalizace města, takže všude, hlavně v Evropě, vidíme různá hnutí, které protestují třeba proti gentrifikaci měst, proti vymisťování obyvatel, proti turistifikaci měst. Ty různé skupiny, pak jsou hodně taky protesty třeba proti zabavování domů bankami, domy vlastně, na který ty majitele měli hypotéku a pak jim banka sebrala. A vlastně třeba v Severní Americe tyhle ty různé organizace se mají takovou koalici, která se říká Right to the City Alliance. V Evropě zase vznikla podobné sdružení, který se jmenuje Housing Not Profit, tam právě patří třeba i na tom seznamu jsou třeba i Probuď domy. No a potom teda vlastně další ještě, s čím se setkáváme, co taky patří vlastně do toho
do těch Ride to the City hnutí, tak jsou třeba právě aktivity, které se dějí v Řecku, kde vznikají celé rozsáhlé autonomní své pomocné sítě. Pak třeba ve Španělsku, kde vznikla například třeba v Barceloně vzniklo hnutí Platforma de Afectados por la Hipoteca a vlastně jedna ze zakladatelek tadyhle toho hnutí, který tedy protestovalo proti právě zabírání těch domů bankami, byla Ada Colau, která teď se stala primátorkou Barcelony, takže to je takový jako trošku happy end. No a já se potom dostanu k tomu vlastně, jak se podobným způsobem taky třeba aktivisti v České republice dostávají postupně do vedení měst a mají právě tu historii, že se účastnili nějakých těch urbánních konfliktů. Teď bych se tedy zmínila, řekla bych něco málo k tomu, jakou roli má právo na město jako koncept v geografickém výzkumu nebo vůbec jako v urbánních studiích. Takže vlastně ty Lefebvreovy teorie o městě v sobě kombinují marxismus, sociální teorie a filozofii a v podstatě jsou to takové teoretické úvahy o městě. A v době, kdy Lefebvre tyhle ty myšlenky o tom městě v tom područí kapitálu přináší, tak do té doby v podstatě veškerá vědecká pojednání o městě se omezovala pouze na popis a zevšeobecňování pozorované reality. Například třeba Chicagská škola sociologie nebo sociální ekologie, teda Chicagská škola sociologie, jo, jsem řekla. No a naopak třeba sociální teorie do té doby vůbec ještě nepracovaly s prostředím města, nebo nebyly aplikované na prostředí města. No a tímhletím pohledem se nechala inspirovat velká řada vědců, zejména geografů a sociologů, ale také antropologů. A vlastně ty Lefebvreovy teorie se staly jedním ze základních stavebních kamenů soudobé kritické urbánní teorie a kritického výzkumu měst. A v podstatě a jsou byly tedy dál rozvíjeny ty teorie. A k jedním z nejznámějších akademiků, kteří pracují s konceptem práva na město, je David Harvey, který ty Lefebvreovy teorie dál rozvíjel a s těmi publikacemi rozšířil do povědomí mezinárodní vědecké komunity. A zatímco tedy Lefebvre vlastně popisoval kapitalistické město v době, kdy fungovalo v rámci industriální společnosti nebo v podmínkách toho fordismu, tak Harvey dialektické prostorové myšlení už aplikuje na město neoliberální. A například vlastně, teď teda si něco řekneme o tom, jak vlastně ti současní geografové kritičtí vnímají to kapitalistické město, jaký poznatky o něm přináší. Takže třeba Harvey ve svém významném článku From Managerialism to Entrepreneurialism, The Transformation in Urban Governance in Late Capitalism ukázal, že v 70. letech došlo k významnému posunu modelu městského vládnutí, které přechází z takzvaného manažerského administračního modelu k modelu podnikatelskému. To znamená, že vlastně ti politici, kteří zodpovídají za to město, tak místo, aby ho spravovali tak, aby tedy sloužilo těm lidem, tak vlastně z toho města udělali podnikatelský subjekt. Takže v podstatě městské vládnutí, které začalo méně plnit funkci řídícího orgánu veřejného blaha a více se zaměřilo na městské podnikání a meziměstskou konkurenci. Nastupují tak nové vzory městského rozvoje, které de facto ovládá neviditelná ruka trhu. Harvey dál upozornil na to, že kapitalistický způsob výroby vede ke společenským a environmentálním rozvratům a k růstu rozdílů. Imperativ investic do produktivního kapitálu a rostoucí role urbanismu v kapitalistické produkci se pak stává hlavní podstatou kreativní destrukce a rostoucí role urbanismu v kapitalistické produkci se stává hlavní podstatou kreativní destrukce a tedy i gentrifikace a vymístěvání obyvatel.
Rozhodnutí, která produkují městský prostor a život v něm, vychází z vyjednávání mezi státem a kapitálem, který reprezentují mocné korporace. Moc korporací podkopává model liberálního demokratického občanství, čímž dochází k útisku a bezpráví. V kontextu globalizace a volného trhu mají neoliberální politiky destruktivní dopad na společenskou a environmentální spravedlnost, lidské vztahy, mentalitu, tužby, potřeby, estetické hodnoty a tak dále. Dále Harvey tvrdí, že kapitalismus ovládá produkci prostoru díky své schopnosti vytvářet nadbytek, čímž se z urbanizace stává v dnešní době přední výrobní prostředek, který živí i absorbuje světové bohatství. V podstatě to vlastně je tím důvodem, proč dneska ty města tak strašně rostou. Ono to není jenom kvůli tomu, že by do těch měst se nastěhovávalo čím dál tím víc obyvatel, ale je to hodně právě především kvůli tomu, že v dnešní době si velká ta vlastně třída těch kapitalistů svoje peníze potřebuje ukládat do nemovitostí. Takže ty nemovitosti se staví ne proto, aby sloužily lidem, jakoby té společnosti, ale proto, aby v nich někdo měl uložený svůj kapitál. Říká se tomuhle tomu procesu mimo jiné taky financializace města, kdy v podstatě budovy jsou postaveny čistě jenom s tím záměrem, aby potom byly prodaný někomu jinému na investice. Takže vlastně si asi dovedeme představit, že takovýhle přístup k městu je dost v nesouladu tedy s nějakým běžným lidským životem nebo s nějakou obyvatelností toho města. No a v takovémhle městě tedy o tom městě vlastně stále více rozhodují především ti, nebo jenom ti, kteří mají možnost právě z tohohle toho způsobu užívání města těžit a akumulovat další kapitál. A čím z toho kapitálu akumulují, tím víc potřebují zase dál investovat, takže se zase znovu musí něco postavit nebo něco jiného zbourat a nahradit to něčím hodnotějším, co potom sobě obsáhne teda tu hodnotu. No a ta možnost aktivně participovat na produkci a užívání městských prostorů je tedy stále více tím pádem usurpována lidem, kteří ten kapitál buď nevlastní, anebo nemají zájem se participovat na tomto způsobu užívání města. Kolik mám vůbec času? Nejsem už... Tak další člověk, který pracuje s konceptem práva na město, je Peter Marcuse, což je profesor urbaního plánování a za skoro okolností syn Herberta Marcuseho, který určitě všichni znáte víc než Petra. A ten tvrdí, že lidé v současném městě mají odlišné potřeby a aspirace, z níž mnohé nelze uspokojit v rámci neoliberální logiky a prostým konzumem. Kromě toho lidé nemají stejné možnosti na konzumaci participovat a dochází tak u nich k deprivaci a k odcizení. Podle Marcuseho je současné město rasistické, patriarchální a heteronormativní, přičemž k marginalizovaným patří lidé na ekonomickém okraji, třída pracujících a dále pak lidé na kulturním okraji. Ty jsou znevýhodnění na základě své rasy, životního stylu, genderu, estetiky či rezistence vůči dominantnímu systému. Další geograf, který pracuje s konceptem práva na město, je Don Mitchell, který, podle kterého je v neoliberálním městě kladen dominantní důraz na klidné a spokojené používání veřejného prostoru, které nesmí být porušeno, aby tak nebyla ohrožena snaha přilákat primárně bohaté uživatele a návštěvníky městského prostoru. Veřejný prostor se tak stal především tepnami propojujícími různá místa pro konzum, kde je možné pouze návštěva nikoliv, ale obývání tohoto prostoru nebo skutečný život v tomto prostoru. Zvyšuje se proto kontrola bezpečnosti a privatizace veřejného prostoru. Přibývají bezpečnostní kamery, oplocení, uzavírání parků, hřišť a tak dále. Dále přibývá role policie, ochranek, jsou zaváděny nové bezpečnostní zákony, regulace, jako například zákony proti bezdomovcům, ti jsou vyháněni z jediného prostoru, který jim ve městě zbyl, tedy z toho prostoru veřejného. Podle Mitchella však právo na veřejný prostor nikdy nebylo garantováno. Sociální spravedlnosti je nutné dosahovat bojem,
němž klíčovou roli hraje občanská společnost a radikální aktivistická hnutí. No a teď tedy k tomu, jak vlastně bychom měli to právo na město podle těch kritických urbánních geografů získat zpátky, nebo získat zpátky, prostě ho získat, otázka, jestli jsme ho vůbec někdy měli, tak ti teoretici tedy navrhují řešení současného úpadku demokratického rozhodování o městě například tak, že třeba Lefebvre ten navrhuje, že je potřeba se tedy propagovat radikální idealismus a uniknout od konvenčního způsobu uvažování o městě. Podle něj by politický program nebo městská reforma neměly být v žádném případě definovány rámcem a možnostmi dominantní společnosti nebo podřízeny realismu. Zároveň by však měly být založeny na průzkumu reality a nemělo být jen o reformní opatření. Podle Lefebvre by vyspělé plánovací projekty měly sestávat z modelů a prostorových forem, které se nezabývají jejich současnou realizovatelností či utopickým aspektem. To určitě znáte, že vždycky, když někde se z někdo snaží prosadit něco, tak vždycky ty obhájci toho statuku vždycky říkají, tohle to je nesmysl, to je nemožný. Jako, ale je to nemožný v daném kontextu, v tom, jak je ta společnost nastavena. Podle Harveyho je taky důležitý se kolektivně zodpovědět některé otázky, jako například, jaký druh města vlastně lidé chtějí. A to se pojí i s dalšími otázkami, jako například, jaký chceme druh společenských pout, vztah k přírodě, jaký chceme životní styl, jaké chceme technologie, jaké chceme estetické hodnoty. A to je potřeba najít nějakou kolektivní odpověď. Potom taky vlastně se kritičtí urbaní geografé vyjadřují k roli participace nebo participativního plánování. Mnohdy si myslíme, že vlastně tedy to participativní plánování je nějaký nástroj, pomocí kterého můžeme tedy to město modifikovat podle našich představ a tužeb. Nicméně ti teoretici tvrdí samozřejmě, že to nemůže být účinný, protože participativní plánování nepodrývá hlubší mechanismy prostorové produkce. A kromě toho tyto způsoby plánování poskytují nesmírně atraktivní nástroj pro neoliberály, kteří s jeho pomocí mohou udržovat své dominantní postavení a legitimizovat tedy to svoje postavení a přitom zajistit politickou stabilitu. Řeknou prostě nesmíte se bouřit, když můžete vlastně participovat v rámci nějakých formálních struktur. No a takže to právo na město by teda bylo potřeba získat zevrubnými přepracováním společenských vztahů kapitalismu a občanství, které v současné podobě je tedy velmi podryté. To nové občanství by mělo zpochybnit politické a ekonomické struktury, na kterých stojí status quo a posílení občanských práv, přitom ale nesmí vést k novému typu politické dominance. K dosažení takového občanství je ale potřeba radikální protihegemonická mobilizace, transformace mocenských vztahů a dehegemonizace politického života, která by vedla k podkopání současné vládnoucí třídy. No a teď se teda dostanu k tomu, jak to vlastně vypadá v České republice, to bude jako už poslední vstup. A takže co je tedy zajímavé, tak je, že vlastně tenhle ten příklon k sociálním teoriím v podstatě tedy západní geografie vůbec není reflektovaný v české geografii. Kritická urbaní teorie u nás je stále velice okrajová. Dokonce i tedy ten koncept práva na město mezi českými geografy v podstatě téměř nerezonuje a operuje s ním jen pár akademiků v rámci České republiky, z nichž navíc někteří jsou i z jiných disciplín, jako je třeba sociální práce, antropologie nebo sociologie. Fakt, že ta česká geografie se vymyká trendům západní geografie, která vlastně je tedy hlavní disciplinární kolébkou kritické analýzy městského prostoru a společnosti, tak je do značné míry dán tím, že geografické katedry na českých univerzitách většinou spadají pod přírodovědecké fakulty a snaží se vlastně bojovat, nebo tedy soutěžit s těmi exaktními disciplínami a
takže je tam spíš důraz na ten, na pozitivismus a takový to jakoby na tvrdý data, mapování, tabulky a tak dále. Přičemž například na pražském Albertově, odkud já pocházím, tak už tam teda nejsem, ale vystudovala jsem tam, tak tu katedru v podstatě ovládá personál, kde, který tam už funguje od 90. let a skrze tedy velmi silně zakořeněný inbreeding tam stále probíhá úsilí o zachování takového prismatu, který pořád se dívá na tu společnost takovým tím koloniálním, developmentalistickým způsobem, jakože my furt jako doháníme ten západ a musíme být jako západ a nesmíme zpochybňovat tedy ty ideologie, které z toho západu přichází. Jo. Takže, takže vlastně nějaký takovýhle, a už vůbec tam není tedy přístupná diskuze k nějakým marxistickým směrům, protože ty jsou vlastně delegitimizovány v kontextu tedy to, té zkušenosti s bývalým režimem. Zajímavý je, že třeba takový David Harvey se těší mezi všemi i těmi českými geografie velké úctě, ale to, co on říká, tak to už se takový úctě netěší. No, nicméně právo na město se ale i tak v Česku začíná poslední dobou dost prosazovat právě v kontextu mobilizace občanské společnosti, která ve které už tak nějak přibližně od roku 2010 stále častěji zaznívá kritika komerčně orientovaného města. U nás vlastně ještě dřív, tak nějak neúplně explicitně, ale dost ten étos v tom byl znát, vlastně volalo tedy skoterské hnutí, který u nás existuje už od 90. let minulého století. Poslední dobou právě zhruba tak od toho roku 2013 nebo 10 vlastně od vyklizení Milady se to právo na město jakoby ozývá víc explicitně už i ve skuterského hnutí, ale zároveň k tomu ještě se začíná objevat stále širší občanská kritika toho, jak to město funguje. Většinou jsou to různý tedy protest nebo kritika některých stavebních záměrů, bezkoncepčního a nehospodárného plánování, neúcty k historickým památkám, přírodním hodnotám a tak dále. Začínají se objevovat od toho roku 2010 stále více různá občanská sdružení a občanské iniciativy, které se zaměřují například na watchdogové aktivity nebo přímo na obranu konkrétních stavebních či demolečních záměrů, dále pak na osvětu obyvatel a tak dále. Hodně na tom potom participují taky různí městští profesionálové, architekti, umělci a tak dále, kteří propagují různé alternativní, udržitelnější a pro společnost pozitivnější způsoby nakládání s městským prostorem, respektive s jeho plánování, výstavbou, správou a tak dále. Setkáváme se, jak už tady bylo řečeno, také s hnutími, která usilují o lepší práva a podmínky v oblasti bydlení. Tato hnutí ale v České republice mají svá specifika, který vychází z podmínek právě postsocialistické transformace bytových a sociálních politik. Na jednu stranu zde máme obyvatele postižené privatizací, ale také obyvatele, kterým třeba, když třeba byly ty jejich domy zprivatizovaný někým jiným, já nevím, třeba Bakalou nebo ČES, a nebo nějakými v rámci restitucí. A potom obyvatelé, kteří doplatili na to, že nemohli zase naopak ty svý byty zprivatizovat, protože prostě k ním nedošla ta vlna těch privatizací a tím pádem městský politici si uvědomili později, že vlastně ty byty obecní, že jsou nějaký zlatý důl, ze kterým můžou spekulovat. No a no a pak se tedy začínají hodně objevovat ty poslední dobou, posledních letech občanské iniciativy zaměřené právě na problematiku dostupnosti bydlení. To téma u nás bohužel pořád zatím ještě stále příliš nerezonuje, což je daný hodně tím, že ta realita u nás je zatím ještě vlastně pokroucená tím, jak obrovský procento lidí u nás má vlastnický bydlení, ale to vlastnický bydlení má takhle obrovský procento lidí především díky privatizaci bytového fondu socialistického. A vlastně ti lidé, kteří už nemohli těžit z těch privatizací, tak to jsou ti, kteří začínají být tím postižení, tou nedostupností bydlení. A těch lidí bude přibývat.
No a takže vlastně i ta humanitární krize, která se sem blíží, tak asi bude nabývat na nějakým momentu, teprve postupně a s nějakým jakoby časovým opožděním oproti tomu, co se děje na západě už dávno. No a já nevím, jestli mám ještě čas. Chviličku, ještě jsem chtěla říct teda, že vlastně vzestup této občanské angažovanosti v České republice můžeme vnímat jako součást celosvětové vlny nových sociálních hnutí, která vznikají v mezinárodním měřítku po ekonomické krizi z konce minulého desetiletí v reakci na takzvanou krizi demokratického kapitalismu. Zároveň ale jde v tom případě českém o určité specifikum postsocialistického prostoru, kde lidé více než na krizi globálního demokratického kapitalismu reagují především na demokratický deficit v rámci své vlastní země. Případně tedy demokratický deficit svého vlastního města. Takže zatímco ty hnutí, co my známe z toho západu, dost často kritizují tedy ten globální neoliberální řád, tak u nás pořád všechno vidíme jako místní problém, který má i svá místní řešení. Jo, vlastně taková jako domestic problems a domestic solutions, přičemž to je tedy daný do velké míry právě tím koloniálním, developmentalistickým smýšlením většiny lidí, že my pořád máme pocit, jako že musíme dohánět nějaký ten západní ideál, ten ideál těch ideálních západních demokracií, že musíme mít podobně kultivovaný kapitalismus jako oni, podobně kultivovanou demokracii. Já vůbec si neuvědomuji, že tam vlastně jakoby taky probíhá krize tedy toho demokratického kapitalismu. A, no a zároveň ale tady probíhají takové jakoby dvě tyhle ty doháněčské perspektivy, kdy vlastně část lidí, taková ta, co se právě zapojuje do té aktivní občanské společnosti, chtějí dohnat ten západ v tom směru jako nějaký představovaný civilizovanosti, kultivovanosti, demokratičnosti, vlastně v tom, jak tam třeba spolupracují úřady s lidmi, jaká tam je třeba sociální koheze a podobně. A pak jsou samozřejmě ty lidé, kteří mají spíš ten, jakoby touhu dohnat ten západ spíš z toho materialistického hlediska, a naopak vlastně ty aktivisty považují za nějakou překážku v tom, jak se tady jakoby dobrat k nějaký ekonomický perspektivě. Proto třeba v České republice má tak špatný renomé aktivismus jako takový, protože aktivisti jsou považovaní za nějaký problematický element, který brání rozvoji tomu ekonomickému. A no a tak. Jsem to ještě chtěla říct. No je samozřejmě taky potom důvod, proč místní občanská společnost má často pocit, že ty místní problémy mají svá vlastní řešení, tak je to daný tím, že tady opravdu jakoby tady máme nějaké svoje specifické regionální problémy, které souvisí právě s dědictvím totality. Jedním z toho je právě to, že tedy není tady zvykem skutečně občany zapojovat do důležitých rozhodnutí. Na tom západě už dneska taky ty občany jsou vyučovaní z toho rozhodování, ale historicky tomu tak nebylo. Dřív tam byly zapojovaný víc a teď to jakoby se rozpadá ten systém. A u nás ten systém vlastně ani nikdy nevznikl. Takže my ho chceme vytvořit, ačkoliv už na západě se rozpadá. Zároveň politici u nás využili tohoto specifika, že ti občané nejsou do toho rozhodování zapojováni a vlastně využili do určité míry i samotný nezájem obyvatel o veřejné dění a k prosazování svých partikulárních zájmů, včetně zájmů s politikou netransparentně propojeného biznesu, což je tedy jev, kterému se říká uchvácení státu, který se může projevovat i na lokální úrovni v podobě uchvácené samosprávy, to je tedy terminus technicus, který jsem si vymyslela já sama. Uchvácení státu, to jako existuje, uchvácená samospráva jsem si vymyslela já. A je to vlastně situace, kdy politici a s nimi propojení biznismeni se přiživují na veřejném rozpočtu a veřejných statcích skrze privatizace, regulaci nebo deregulaci, veřejné zakázky a evropské či jiné fondy,
A v důsledku tohoto zacházení s veřejným majetkem, nebo ty důsledky tohoto zacházení s veřejným majetkem se pak nutně musí projevovat v tom městském prostoru. Jo, že prostě vznikají stavby, které ty lidi nechtějí, nebo jsou demolované stavby, které lidi nechtějí, aby se demolovaly. No a v podstatě ten způsob rozhodování tedy prospívá pouze privátním osobám a firmám, které jsou tedy spjaty, mají tedy silné politické konekce a neprospívá to té společnosti jako celku. A vlastně jakoby spousta těch občanských hnutí na to reaguje a vlastně tady je do značné míry tedy pochopitelné v tom kontextu místním, že mají pocit, že by stačilo jenom nahradit tyhle ty skorumpované politiky někým, kdo tohle to dělat nebude, že vlastně není potřeba zpochybňovat teda ten neoliberalismus, protože to by stejně z pozice nějakého jakoby neighborhood activism jako nedokázali udělat a že tedy stačí vlastně se zapojit do politiky nebo obsadit politiku občany, kteří to v uvozovkách tedy snad myslí dobře s tím městem. No a vlastně dá se říct, že v některých městech České republiky už vidíme, že se to docela daří, uvidíme, jak to bude probíhat do budoucna. Příkladem budeš třeba do určitý míry Brno nebo třeba v Praze Praha 7, kde vlastně tedy třeba Praha 7 sobě obsadila místní radnici dohromady ze stranu zelených a dost úspěšně se tam teda daří ztransparentňovat to hospodaření, zabránit bezkoncepčnímu plánování města, zavedli tam, začali tam vytvářet svoji vlastní bytovou politiku, mají tam své vlastní sociální byty. A v podstatě ty výsledky té jejich činnosti jsou sice jakoby třeba z pohledu kritických urbaních geografů takový jakoby okleštěný, protože pořád to není to zpochybnění toho neoliberálního řádu, ale pro ty místní obyvatele to má konkrétní tedy výsledky, které jsou pro ně pozitivní. Takže tohle to jakoby se vlastně doloží, že je taky takový způsob, jak získat práva na město. No, takže to je asi tak nějak zhruba všechno z mé strany. Ještě k tomu můžeme dodat prostě jiných věcí, budou nějaké otázky. Já jsem byl asi pozvaný jako kdyby k tomu, abych odrazil tady ten teorii prostě v praxi a musím říct, že jak jste mluvila, tak v podstatě asi každou druhou větu bych uměl dokumentovat jako kdyby na místních příkladech. Jenom začnu možná úplně kratičce, jako já ještě představím kolegu Petra Daňka, my spolu tady děláme nějaký aktivismus víc než deset let, a který se překlopil nějak jako kdyby do té lokální politiky. A já teda sám za sebe jsem nikdy nevycházel z nějakých, jako v tom, co děláme, z nějaké teoretické roviny, nebo z toho, nebo z... Ani z nějakých levicových pozic jako v té činnosti, ale člověk se k tomu nějak automaticky samozřejmě jako aspoň částečně dobré, no. Ale chtěl jsem zareagovat jenom na to, co jste říkala, protože byste popisovala to co jako tu reflexi, jako kdyby, která samozřejmě je ta západní. Takže u nás jsme opravdu jako v jiný situaci, protože před těmi 30 lety tady byl naprosto, my jsme byli v situaci, kdy tady téměř všechny statky byly veřejné, jo. Že prostě prostor jako sídliště je ideální případ, kde se dá dokumentovat veřejný prostor, prostě který absolutně vyplňuje ten prostor mezi těmi paneláky, a i ty byty všechny jsou prostě buď jsou státní, nebo jsou družstevní, což je taky nějaká kolektivní forma, ale prostě na tom sídliště není. Jsou nebo byly? Nebyl jediný privátní byt, mimo třeba, když tam zůstal někde osamocený jako nějaká vilka jako oplocená, že uprostřed mezi paneláky, to se taky stávalo. Tak a my jsme se za těch 30 let vlastně dobrali jako kdyby, jako ten proces jako je opačný, že probíhá vlastně privatizace, ať už proběhla vlastně
téměř úplná privatizace toho bytového fondu v Olomouci v podstatě zhruba na jednu desetinu, asi když to jako kdyby do toho původního množství. Co se týká třeba toho veřejného prostoru, tak to probíhá až do takových absurdit, jako jak je tady třída svobody, tak uprostřed ní před tady 100 metrů odsud, tak je tam kousek toho veřejného prostranství, tak je před 10 lety zprivatizovaný, že patří, že si ho koupili majitelé hotelu, který stojí naproti té vlastně hlavní městské třídy, tak tam mají dané 20 metrů čtverečních, jako je vlastně privátních střídy svobody. Takže to je takové, jako zajímavé, že ten vývoj opravdu je u nás trošku jiný a je vlastně těžké se srovnávat možná trošku s tou jako kdyby s tou tady. Jasně, já vás nerozporuji. No a teďka já s tomu můžu jako jediný asi, co můžu udělat, je, že se to zkusit, jako kdyby to co teď, o čem tady byla řeč, tak prostě zkusit dokumentovat na několika olomouckých případech. My možná nejsme úplně v té tvrdé rovině, o které vy jste taky mluvila, jako, která často jako v podstatě se týká opravdu nějaké obhajoby jako ekonomických nebo majetkových práv. Jo. To, v této rovině tady u nás střety až tolik neprobíhají, a jestli probíhají, tak jsou jako kdyby vlastně vytlačený jako někde na okraj, kde to ta většinová společnost vůbec nevnímá. To znamená typu, že jsme měli tady na Přichystalově nějaký domov sociálně vyloučené obyvatele, který byl potichu zlikvidován, protože to byl problém, že jo. Následně byla zlikvidována tam škola, která prostě se zavřela, přestavuje se, a až se otevře, tak to bude hezká škola pro nekonfliktní majoritu. Takže ty konflikty tady probíhají taky, ale jsou jako kdyby na okraji a je třeba říct, že Olomouc rozhodně není jako z těch měst, kde by jako probíhaly nějaký jako silný tady ty konflikty. To jako můžeme přejet do Přerova o 20 km dál a tam ty konflikty vypadají jako kdyby najednou daleko drsněji, tam stačí víc nádraží a člověk už jako je vlastně uprostřed toho konfliktu. A teďka z některých těch příkladů, teda těch olomouckých, ty se týkají opravdu jako trošku jiných věcí. Týkají se, řekněme, něčeho, čemu by se dalo říkat veřejné hodnoty nebo veřejný zájem, což je taková obtížně definovatelná věc. Ale my to zkoušíme jako kdyby nějakým způsobem definovat, že se jedná prostě o kvalitu. Třeba kvalitu veřejného prostoru, to je jedna z takových jako kdyby z těch příkladů, který tady ten boj jako kdyby běží poměrně intenzivně nějaké roky. Týká se, a ta kvalita může se samozřejmě zase těch majetkových věcí dotýkat, jo. Necelých 100 metrů odsud je za tržnicí je velký pozemek, kde kolem roku 2000 proběhl velký boj vlastně v občanské společnosti ohledně toho, jestli tam má vzniknout nákupní centrum nebo ne. To byl jeden z mála úspěšných bojů, který tady proběhly, téměř všechny ostatní, jako teď, kdyby ta občanská společnost prohrála. A tam se to podařilo z kombinace různých důvodů. A tam samozřejmě se jednalo o ty hodnoty jako kdyby veřejné, typu prostě nemaximalizovat tu ekonomickou výtěžnost z toho prostoru a zachovat průstupné prostředí, zachovat nějaké urbánní kvality v tom prostoru. Ale ty důsledky, nebo ta rovina, ve které se samozřejmě to vedlo, tak byla taky čistě ekonomická. A ty argumenty z té druhé strany byly přesně, prostě vy tady bráníte rozvoj, bráníte prostě tomu kapitalismu, že jo, který se tam měl realizovat. Ta občanská společnost tady ten boj vybojovala a následně se realizovala o 50 metrů jako třikrát větší šantovka, že? Takže to není to jako, je to ten jako kdyby ten konflikt jako je neustálý. Ta věc toho té obrany nějakých hodnot, jako za kterou se ty aktivisté berou, tak může mít různé roviny. Jedna z těch specificky možná olomouckých rovin, ale v Praze se to teďka taky stává pomalu tématem. Je třeba obrana nějakého historického charakteru toho místa.
konkrétně v obou případech se to týká jako kdyby výšek, výškový zástavby. Tady u nás probíhá 10 let už konflikt s developerem Šantovky, který se tady snaží postavit v ochranném pásmu městské památkové rezervace výškovou budovu, která je prostě v rozporu s právními předpisy, když to zjednoduším. Dochází tady k tomu, jak se to říkala, s tím ovládnutí ty radnice. Ano, dochází tady k uchvácení i samosprávy, ale i státní správy. Ano, památkové, jako kdyby odboru památkové péče, který je teda uchvácen. A je to jako kdyby nekonečný boj, který jako kdyby je dneska už se pohybuje prostě po těch 10 letech, prostě to jsou desítky soudních rozsudků, různých rozhodnutí. Já myslím, že kdyby se na to vyčlenilo nějaký malý oddělení magistrátu, tak to je jako permanentně vlastně vytížené tady tím jedním vlastně konfliktem, nebo tady tím jedním pokusem vlastně jako kdyby prosadit ten partikulární zájem. Potom řeknu jiný příklady. Mám teďka tady dneska jsme vyhodili ven petici za zachování tradiční silnice na Svatý Kopeček. To je věc, která je taková jako kdyby úplně bez vztahu k tomu tématu jako levicovosti, pravicovosti nebo neoliberalismu. A možná, že to vysvětlíte, že se pletu. Tak řekni to, co jde. Jde o to, plánuje se obchvat Olomouce. Obchvat Olomouce je naplánován tak, že, respektive tak, ředitelství silnic a dálnic má nějaká pravidla, podle kterých musí postupovat. A ty pravidla říkají, že nějaké křižovatky na tom obchvatu smí být jenom v nějakých vzdálenostech. Bohužel v té nevhodné vzdálenosti existuje 300 let stará poutní aleje mezi Olomoucí a Svatým Kopečkem, která má být tou dálnicí vlastně přerušena. Snažíme se bezúspěšně několik let o to, aby se vůbec začalo zabývat město tím, že by nebyla přerušena. A došli jsme do bodu, že už se musíme obrátit na veřejnost, prostě nebude jiná možnost, než jako kdyby pokračovat tou peticí. Ale řekl bych, že vyvraťte mi to, já si myslím, že tady narážíme prostě na, jako kdyby na, nechci říct byrokracii, ale na takovou to, na co naráží tady, kde jaký občan, podnikatel, prostě, že ten právní systém a nějaké fungování té státní správy tady je po těch 20 letech je v takovém zoufalém stavu, že neumí řešit prostě tady tyhle ty, jako, že neumí vlastně, ať už státní správa nebo i samospráva není schopná vlastně jako nějakým racionálním způsobem jako kdyby zacházet s těma veřejnýma, ať už prostředkama nebo hodnotama. No, možná říkám. No, určitě, no tak. A tam je zase otázka znova, jestli prostě tam není nějaký partikulární zájem. Kdy v podstatě často, že jo, na ty silnice bývají velikánské dotace, který vlastně by mohly třeba propadnout, kdyby se to nerealizovalo ten záměr. Jo. A tím pádem jako celá plejáda dalších jako partikulárních zájmů, ať už co se týče vlastně těch, kteří by třeba měli tu zakázku, že by to stavili tu silnici, nebo těch, kteří by se skrz nějaký kanály vlastně dostali k těm dotacím. Teoreticky s tímhle často bývají spojeny třeba s pozemkový spekulace, že jo, s těma jako s trasama jako dopravních staveb, že třeba se cíleně staví trasa někde, kde předtím se správně lidé se koupili ty správné pozemky, protože na tom se dá jako velmi, velmi dobře vydělávat tady na tomhle tomu. Může to být různě zamotaný. No. K tomu příkladu toho bydlení, tak možná Olomouc by mohla být časem jedním z těch příkladů, jako z těch jako kdyby relativně prvních měst, kde by se to mohlo stát tématem, protože Olomouc je spolu s Prahou tím městem, kde jsou velmi vysoké, nebo kde velmi rychle rostou jako kdyby ceny nájmu. Tím, že to je jako kdyby je poměrně atraktivní, jako kdyby atraktivní město, tak tady se opravdu hodně investuje prostě tím spekulativním způsobem, jako kdyby do bydlení.
A zároveň je to s vidinou toho, že tady, že tady je poptávka těch, já nevím, 18-20 tisíc studentů, kteří tady dojíždějí, takže tady je poměrně jako kdyby silný trh. A tím jak se samozřejmě ta cenová hladina, ať už nového bydlení nebo těch nájmů, teda spíš ale zatím toho nového bydlení, uvidíme, jak to budou kopírovat ty nájmy, tak s tím, jak se zvedá, tak ten problém jako kdyby toho dostupného bydlení se teďka objevuje a myslím si, že už se projeví teďka v těchto volbách, jako aspoň mírně, teda z naší strany se tam určitě projeví. A ty jako kdyby, protože do současného volebního období, kdy dneska je na radnici vlastně koalice vedená ČSSD, tak se ty byty privatizují, jo, že ještě před dvěma roky současná radnice prodala 80 bytů na Černé cestě, které mohly vyloženě sloužit jako kdyby sociální bydlení. A zároveň si ta koalice teďka v letošním roce schválila ve strategickém plánu, že těch 80 bytů, který prodali, takže těch 80 bytů pořídí do roku 2023 jako pro sociální bydlení. To je tak jako perlička. No. Takže ale ten, samozřejmě ten problém, jako to, abychom se dostali jako kdyby do situace, jako jaká panuje v Rakousku, že tam prostě třetina toho bytového fondu je městská a třetina je nějaká družstevní nebo nějakých takových jiných forem, tak samozřejmě to bude trvat dalších jako 30 let, jo, než se tam dostaneme, ale je třeba vůbec nastartovat ten obrat jako kdyby v té politice. A zatím si myslím, že tomu hodně nepomohlo to, že na státní úrovni se nepodařilo těm socialistům vyboxovat ten zákon o tom sociálním bydlení, protože kdyby se to podařilo, tak jsme dneska byli trošku jako kdyby v jiné situaci. Vlastně peníze na to nastartování jako kdyby tady byly, takže už jsme mohli jsme dneska už být jako kdyby o pár let v tom dál. Napadaly mě, jak jste mluvila, tak mě napadaly, že samozřejmě tady probíhají ve městě jako v jakýchkoliv asi jinde probíhají ty věci ohledně práva na veřejný prostor, jo, ty spory v Olomouci s tou komickou v té komické poloze, když můžu, jako, že samozřejmě nechceme, aby pili na veřejnosti, aby chlastali na veřejnosti bezdomovci, ale co jste studenty, že jo, prostě, jako nemůžete jako kdyby zakazovat to, aby byli v parcích bezdomovci, ale zároveň chceme, aby tam mohli prostě pít studenti a mohli tam pít případně návštěvní jako turisté. Takže tohle je konflikt, který se jako kdyby olomouckým politikům i policii městské jako kdyby nedaří řešit. Proč by tam nemohli pít ty bezdomovci? No, protože bezdomovci jsou tady aktuálně tématem volebního boje, už to začalo být. Jako kandidát Miroslav Žbánek, kandidát na primátora za ANO, vyrazil do boje tady s tímhletím tématem. Uděláme pořádek v přednádraží, kde se prostě opravdu tam někdy povalují ti bezdomovci pod lavičkama a kde je to prostě, není to příjemný kout měst, podobně jako v Praze, že jo, prostě když člověk vyjde někdy z nádraží, tak je to trošku, jako kdyby, je to trošku problém. A samozřejmě na to spousta, jako kdyby, řádných občanů prostě slyší tady na to, jako že je potřeba si udělat v tom městě pořádek. Ono je možné udělat ve městě pořádek, je možné s tím, že se přidá prostě, že se jako dají prostředky jako kdyby na tu městskou policii. Městská policie dostane úkol s těmi bezdomovci. Bezdomovci prostě je natolik otravovat, že vytlačí jako kdyby z nějakého prostoru. Ale to samozřejmě není žádné dlouhodobé řešení, oni se jenom přesunou jinam a potom... Tak to je jakoby jejich strategie přežití, že jo? To, že se prostě pohybují v těch frekventovaných místech. Samozřejmě. Takže prostě je potřeba jim jako nabídnout nějakou jinou strategii přežití, která je pro ně jakoby životoschopná, než je vytlačovat, že jo? Tak ona jako kdyby, jako to je, jako je to jeden, jako je spousta problémů, které nemají snadné řešení, že jo? To nemá snadný, no, ale to je represivní, je rozhodně nesystémový, no.
tohle to je jeden jako kdyby z problémů, který rozhodně snadné řešení nemají. A i kdybychom byli na úrovni té Vídně, kde prostě tohle to dělají kontinuálně prostě desítky let a mají vybudovaný systém, tak kdybychom se chovali slušně k těm bezdomovcům, tak, nebo respektive tak, kdybychom měli dobře vybudovaný systém, tak by pravděpodobně ti bezdomovci nepolehávali v tom přednádraží ani nikde jinde po městě. Ale nám chybí opravdu těch 30-40 let práce jako kdyby na vybudování toho systému. Takže teďka jako kdyby říct jako v tomhletom okamžiku prostě za rok, za dva to budeme umět vyřešit, tak to rozhodně nebudeme umět vyřešit, protože to znamená vybudovat nějaký, ať už systém jako kdyby nějak toho, ten jako kdyby ten, který odchytá ty lidi, kteří nemusí v tom systému zůstat, to znamená, kteří jsou schopni se vrátit vlastně jako kdyby do nějakého standardního jako režimu, jo. To jsou většinou ti lidi, kteří tam nejsou jako kdyby na té ulici dlouho, jo. Ale pak je tam spousta lidí s psychiatrickými třeba onemocněními. Český systém psychiatrické péče prostě se není schopný postarat o ty lidi, jo. To znamená jako nějakým způsobem začít pracovat tady s tímhletím systémem, jo. A řada dalších takových kroků, takže to opravdu není věc, která je vyřešitelná jako kdyby rychle. Dá se samozřejmě krátkodobě se s tím dá něco udělat jako kdyby z hlediska kapacit, ať už jako začít budovat třeba na tom městě jako kdyby systém toho průstupného bydlení a tak, ale Olomouc má třeba na ulici zhruba 700-800 lidí. Tak to bude asi o hodně víc. Prosím. To bude asi o hodně víc, bych typovala. Tohle to jsou průzkumy jako kdyby od ne městský, ale jako kdyby od těch charity a tady od těch organizací, myslím si, že to mají. Je to několik let, jako kdyby je to nějaký možná 2-3 roky starý, takže ono to nebude horší. Podchyceno v azylových domech je zhruba kolem stovky míst těch problematických lidí, co jsou jako kdyby co dělají ten vinec, tak je pár desítek, jo. To znamená, že pořád jako kdyby je tady nějakých 600-700 lidí, o kterých vlastně jako kdyby nikdo neví, kteří jsou nekonfliktní, ale to téma se prostě jako opravdu se politizuje jako tím způsobem, prostě udělejme si tady pořádek v Olomouci. Co ještě by vás mohlo zajímat? Já se zeptám, máte zajímá vás něco tady z takových těch konfliktnějších věcí po Olomouci, nebo cítili jste, napadali vás nějaké příklady z toho, o čem tady teďka zaznělo, jestli to je tady téma, nebo ne? Já bych se chtěla zeptat právě, jestli tady teda etabluje nějaký, nebo už tady funguje nějaký politický hnutí, který je takový jakože v uvozovkách občanský, ve kterém vy figurujete. No. Jste tady předtím něco říkal, že my už tady něco děláme. A zrovna tady mám takový hodně elitářský ten. Jako to si vezmu jako analytický materiál. To si vem tam. Já bych tomu přistupoval z hlediska toho, že bydlení je právo, který je spoustu kvůli ten, já si jsem řekl, těch 700 lidí, když se to prostě týkalo jiné. Samozřejmě, že na to je navázaná další práce, když sociální, psychoterapeutická třeba, jo, finanční, poradenství a tak dále. Ale ti, kteří zatím mají kde bydlet, by si měli uvědomit jednak, že je to může potkat taky, proto by se těchto lidí měli zastávat. Ale dopadá to na ně i v tom veřejném prostoru. Vystřebá to, že najednou zmizí lavičky. Proč zmizí lavičky? Nebo proč se z laviček stávají jakýsi divný ocelový konstrukce, na kterých se nedá sedět, ležet, ale většinou ani sedět. To je právě z toho důvodu, že budeme nějak estetizovat podle jakého si pravděpodobného ideálu město, kde musí teda všichni být
uniformovaní nebo ti, kteří mají ten pravidelný režim, kteří se neprojevují na hlas a tak dále. A podle mě to není správné. A tady náhodou v tom programu je napsaný spravedlivá sociální politika, místo rušení laviček, důstojné bydlení. Město musí být garantem dostupného bydlení pro potřebné občany, také musí nastavit záchrannou síť a podporu lidem, kteří se ocitli na ulici. Je zapotřebí důsledné dodržování pravidel a v případě jejich porušení uplatnit spravedlivé sankce. Tvrdá fakta ovšem ukazují, že pouze represe zdaleka nestačí. Odstraňování laviček z parků a sídliš není trvalé řešení. Zapojme experty, inspirujme se ve vyspělém zahraničí. Půjde to i po Olomouci. To já vím, že to spokojně to vyspělé zahraničí, ale to, ale takhle, já si myslím, že tady je jako kdyby s tím, že u nás je opravdu velmi těžké říct, dejte bezdomovcům, dejte 800 olomouckým bezdomovcům bydlení, jako kdyby, a každý si pod tím představí zdarma bydlení, jo. Protože tohle to okamžitě jako kdyby naštve, nevím co, nějakou třetinu nízkopříjmových jako kdyby skupin obyvatel, který denně opravdu zápasí jako o to, aby se uživili. A já jsem teďka z hodou okolností někde viděl číslo, že jestli před pár lety bralo v Olomouci příspěvek na bydlení 24 tisíc lidí. A to je čtvrtina Olomouce brala příspěvek na bydlení. To znamená, že já doufám, že se nepletu teďka. Jo? Jako je tam možná 5%, že bych se spletl tady v této informaci. To znamená, že vlastně je tady opravdu velká skupina lidí, který se snaží, který pracují. A pro ně je nepřijatelné ten model, že někdo jiný přijde a teďka on to dostane jako kdyby vlastně zadarmo, jako to za co oni se snaží. Tady je problém jako vlastně v celé společnosti ten, že u nás hrozně malý rozdíl ekonomický mezi vlastně nízkými platy a mezi sociální pomocí. Jo? Že v okamžiku, kdyby prostě člověk, který pracuje, tak kdyby měl prostě rozumný peníze a ta sociální pomoc byla prostě zřetelně nižší, tak prostě by nebyl žádný problém, tak by nebyl problém pomáhat. Ale tenhle ten dnešní stav vlastně vede k té nenávisti proti cigánům, proti uprchlíkům, proti každému. Jo, prostě. Tak ty lidi vlastně to vnímají, jako to je přesně to dno, nad kterým balancují. Tak ho radši nechci ani vidět a nenávidí ho. No, to je jako velký problém, tohleto. Jestli se někdo nehlasí, já bych jako neměl si pomoci, když už se tady udělala nějaká biografie tady ty lokality, z komentů tam, když jste tamhle, tak co nedokáže pochopit, to teď není věc státu nebo samosprávy, je to parkoviště sousedící s touhle budovou na místě, bývalé synagogy, vypálené fašisty, na kterém pak dlouhá léta stalo sousoší Lenina a Stalina. A poté, co to zpátky získala židovská obec, tak na tom místě vybudovala parkoviště. Parkoviště bylo zrekonstruováno a dále to parkoviště. Já to prostě nerozumím. Čemu nerozumíš? To je tady byla historický reminiscence, není park, ale tam parkoviště. To parkoviště, pokud vím, zajišťuje příjem a fungování židovské obce v Olomouci. No. Já bych to jako kdyby, opravdu bych to asi neviděl jako kdyby klíčový problém Olomouckého centra. Je to samozřejmě smutný, ale asi bez jako kdyby nějaký intervence, třeba nevím co, židovského státu nebo někoho, no tak ten problém jako kdyby asi tam bude prostě to kultivované parkoviště, jaké je tam teďka, prostě o něco lepší, než bylo před chvilkou. Mě teda daleko víc trápí to ještě o dalších 50 metrů parkoviště, které je mezi divadlem a hotelem Gemo, bývalým, dneska se jmenuje nějak jinak, což byl městský pozemek, kde
byla je to vlastně proloka, že jo, mezi baráky, kde byl záměr města vlastně prostě normálně dostavět barák. Někdy před rokem 2000 tam proběhla architektonická soutěž s tím, že to byla podmínka, že tam musí proběhnout soutěž, aby ten barák byl kvalitní, protože to je na důležitém místě. A soutěž proběhla a ten potenciální jako kdyby developer to odmítl, že se mu to nelíbí, nevím z jakých důvodů to nakonec jako kdyby nerealizoval ten samotný barák, ale my jsme po 5 letech zjistili, že ten pozemek už není města, ale že patří tomu developerovi. Ten developer tam od té doby provozuje parkoviště, už na tom za těch 20 let vydělal několik desítek milionů. A město to tehdy vyměnilo za nějakých pár set metrů kanalizace, jako jo. To znamená, to je prostě přesně příklad jako kdyby privatizace těch veřejných statků, které tady ta pořád to zapomínám, uchvácená samospráva prostě realizuje. No. Takových jako příkladů jsou ne jednotky, ale desítky. Jednak historické domy na náměstí nebo divadlo. No. Tady se učinění v kasíno, že jo, ale chtěl bych se tě zeptat, jak to vypadá, protože v tom místě má přehled aktuálně s tím, co je asi takový nejviditelnější boj, který se tu manifestoval v posledních letech, když už obchodní centrum Žantovka vyrostlo, tak němu měla vyrůst i další výšková stavba. Jaká je teď situace s povolováním nebo nepovolováním? Situace je po těch 10 letech různých procesů a právních sporů neuvěřitelně zamotaná, jo, protože tam se vedou po několika různých liních, po linii stavebního úřadu, po linii památkové péče, potom je tam právní rovina vlastně, jako kdyby, která se týká rozhodování městské rady a zastupitelstva. Je to už neuvěřitelně komplikované a člověk by musel mít prostě vlastní právní oddělení, aby ten boj mohl nějakým způsobem vést rozumně. Ale za 14 dní bude na zastupitelstvu, respektive dřív 4.6. bude na zastupitelstvu předložená konečně změna územního plánu, kterou kdyby zastupitelé přijali, tak to tím skončí, jako ten den, jo. Takže si myslíme, že nebude přijata ta změna územního plánu. Ta změna územního plánu jakoby obnovila výškovou regulaci, která vlastně, Olomouc má všude výškovou regulaci a to je jediná díra v té výškové regulaci, takže tato změna, toho dosáhl ten developer jak soudním, jako kdyby u soudu, že soudně se zrušila ta výšková regulace tady na tom jediném místě v Olomouci, tak teďka je to nachystané tak, že se může jako kdyby obnovit. Jestli se neobnoví, tak vůbec není, tak pořád samozřejmě ta otevřená možnost, že to tam jako vznikne ten barát. Určitě. Tady už kolega usnul. Ne, prosím vás, se mnou by asi byla diskuze na hodně dlouhou dobu. Já jsem teď žilomovský patriot. Jsem se narodil, by byl primavézi, možná vám to něco říká. Chodil jsem na hradu školy a jsem vypříklad ročník 48. Čili já ještě pamatuju, když tu tekla řeka a u tržnice zajíbala. Takže mám k tomu takový, řekl bych, osobní vztah a bydlím v Olomouci trvale. A řekl bych, že řada věcí v Olomouci se mně líbí a řada věcí se mně nelíbí. A to bych možná potom s váma jako už probral detailně, protože nechci zdržovat, jo. Ale v Olomouci jsou kromě toho, co jste tady říkali, jako ty parkoviště a tady legrace dokola, jsou tady další zajímavé objekty, které, řekl bych, chátrají pustnou, nikdo neví, co s tím, aspoň co obyvatelou Olomouce, možná, že vy to třeba budete vědět. Jeden z nich je tady kousek od nás, z roku 1715, pivovar. Podívejte se na něm, ten stál v době, kdy ještě nestála svatá trojice. To by musel uvědomit, jo. A druhým objektem je tržnice z roku 1896, která, řeknu vám, že jsem kvůli tomu prodělal už řadu návštěv. My teda jako staří blázni jezdíme cvičit do světa
a podobná tržnice, jako by podle stejné dokumentace, je v Helsinkách. Já jsem to tam podrobně nafotil. Navštívil jsem tady místní architekty. A víte, kde jsem skončil? Pane, to je soukromí, vás to nezajímá. Takže to je tržnice, kterou já si pamatuju, že fungovala. Je řada pěkných věcí v Olomouci. Mně se třeba líbí Arionova kaša. Možná někoho z vás ne. Jo? To je jiný problém. Jo? Ale já ještě pamatuju, nepamatuju, když tam byl křížový pramen, ale pamatuju, když tam byly záchody v tom místě. Tam byly takhle, do sklepa se šlo do záchodu. Předtím tam stávala benzinová pumpa a byla na prodej na elektro dokonce. Jo? A teď je tam Arionova kašna, což je si myslím, bílko, který tam jako v rámci možnosti zapadá. Jo? Takže, ale chystají se Olomouci některé další věci, které už se jednou udělaly a teď se budou dělat znova. A proti tomu to jsem začal protestovat. Já vám řeknu tehdy. Mosazný desky byly by náměstí. Nevím, jaký k tomu máte vztah. My totiž, já jsem byl oslovený, protože se zabýváme určitými technologiemi, protože jsou hluboký důchodce, který městu pomáhají. Jo, mám tady je osobní poděkování autora knihy pana Čermáka za to, že jsme zachránili Olomouci řadu věcí, které by se jinak nedali zachránit. Nechci se zmiňovat do technologie, jak to děláme, to jsou detaily, každý z vás to řekl, když to bude mít zájem, mám tady řadu fotografií. Ale jsou věci, které se tady zkrátka udělali a možná, že to souvisí to, co tady paní kolegyně říkala, s tím obsazením toho města nebo nějakého toho šefovstva, nebo nejsou politik, nepletu se do toho, a toto město se tak dalece nezajímá, jo? Ale vím, že to má na starosti pražský architekt, pan architekt Šérka. Možná vám to něco říká, asi vám určitě. Řekl bych, že sám jsem se nad tím trošku pozastavil, když jsem šel po náměstí před několika lety a vidím tam velkou osaznou desku, rozměru 10x18 cm a klouzala jako potvora. Říkám, na co to tady je? A dověděl jsem se samozřejmě, že to má naznačovat směr původní dlažby. Takže každý, kdo jde v zimě a napadne sníh, tak si na to může rozbít hubu. Za prvé, jenom pro orientaci těch deseků mám informaci 110. Takže si časem zjistilo, jsou úplně na pendrek. Takže někdy se pokřivili, někdy se vytrhli. Takže teď je zpracovaná architektem Šerkem nové provedení těchto mosazných desek. A na tom se my podílíme. Ale jako vzorek. A má se to projednávat na radě města toho 4.6. Já bych tam klidně vystoupil. Ono je možná neveřejný. Já bych tam vystoupil slušně, s připomínkami věcnými a tak dále. Řekl bych, že to, co pan architekt Šerka vymyslel, je technická blbost. Řeknu to úplně na rovinu. Protože tak, jak je to provedené, je přímo katastrofa technická a řekl bych finanční. A na to není legrace. My se teď podílíme na výrobě dvou vzorků, které mají být schvalovány na té radě, jak asi se to tam předvede, budou to jenom ty mosazné desky, bez toho, co on vymyslel kolem toho. Jo? Takže má se to tam předvíst, ale nejsou si celá jistý, že poslanci, nebo jak se nazývají tady na tom úřadě, jsou schopni o něčem takovým vůbec rozhodnout. To by mělo být, řekl bych, odbornou diskuzí mezi lidmi, kteří se problematikou této věci trošinku zabývají. Jo? Já se vždycky zapletu do některých věcí, nezdržím teda, jo? Můžu ještě, jo? Abyste neřekli, já už nevykládám, jo? Čili je řada věcí, které by se Olomouci mohly dělat a jsou dělány pěkný. Jo? Třeba mezi Horním a Dolním náměstím je připomenutý půdorys té kaple, která tam stávala. Krásný. Jo? V pohodě. Každý vidí, stávala tu kaple, je tam napsaný, tady stávala kaple, do toho pořád. Jo? A když se vrátím k mosazným deskám, co to řekne cizincům, kteří přijdou na náměstí a vidí tam mosaznou desku? Takže víte, co se vymyslelo teď, jo? To asi tušíte. Že tam budou zkrátka nějaký vyprofilovaný
jména slavných Olomoučanů, nebo Olomoučanů, kteří Olomouc navštívili, nebo tu pobývali, jak to byl Mozart, nebo to je úplně jedno, kdo to je. Takže jsem byl pozvaný k tomu, aby se k tomu nějakým způsobem vyjádřil. Já vám řeknu takto, když jsem to uviděl, tak jsem nevěděl, jestli se někdo zblázní. Protože, říkám, je to deska, metr 10 roka, či zhruba trvaj, takhle široká, a 3 cm písmem je tam napsaný třeba Pavel Jožok. Jo? Ta deska je přišroubovaná 22 šrouby přes i profil, který je zabetonovaný takhle hluboko do země. A těch desek je 110. Na to milion nebude stačit. To je nepatrná částka. Co to komu řekne? Nehledě na to, že to bude zase klouzat tak, jak to klouzalo. I když to bude zdrsněný, tak to teďka máme dělat my. Jo? Čili podle mě jsou to vyhozené peníze. Jestli někdo chce, dejte tam taky dlažbu, tak jak je udělaná ta kaple, jestli to někomu něco řekne. Ale můžu vám říct, že návštěvník u Olomouce, on neřekne absolutně nic. Akorát někdo já. To samé další věci. Víte u Kašem, že někdo vymyslel ty skleněný kastle, kde je dole napsané, že Kašna je z roku toho a toho, takže je to dorýty, takže už to stejně nepřečtete, a i kdybyste si na tu desku lehnul, nevím, kolik to sálo peněz. Jo, čili a určitě v řadě měst evropských, minimálně evropských, jsou tyto památky označeny nějakým způsobem, který vypadá hezky a přitom něco řekne. Ale ne tady toto, co se tady chystá. To je přímo katastrofa. Jo? Ale říkám, to jsou jednotlivé věci. Jsou pěkné věci. Říkám, mě třeba se nelíbí sprejeři. To je ale samostatná kapitola. Jo? To je, já si musím, ona už... Ale šel jsem třeba sprejeři po chovány. Jo, taky vám to řeknu. Ono všech témat, co se teďka říkal, jo, je hodně. Když to vezmete, třeba možná jste někdy teďka šli výpadem, jo, dole, je tam TG Masaryk, třeba na tom protiatomovém grytu, jo, je to taková zajímavost, jo, a je to teda pěkně udělané, jo, ale je to daleko pěknější, než nějaké blbé středověky dveře dřevěny počvána nějakým připravným nápisem. Já zkusím, jo? Zkusím zareagovat, jo. No, jo. Co se týká těch baráků, o kterých jste mluvil, tady toho bývalého pivovaru nebo tržnice, já vám řeknu jiný příklad, jo. Teďka aktuální. Teďka probíhal od prosince zhruba, nebo nějak od konce minulého roku, proběhl pokus prodat jeden z posledních městských baráků nebo městských paláců, jako kdyby na Horním náměstí, tam, co sídlí Český rozhlas, tak město chtělo, bylo to i projednané jako kdyby v zastupitelstvu, jako už to bylo zahrnuté do rozpočtu města jako příjem v tomhletom roce, že město prodá Českému rozhlasu tady jednu ze svých posledních budov. Přišli jsme na to, že v té budově je část prostor Moravské filharmonie a je tam přístup na jeviště sálu Moravské filharmonie a jsou tam šatny Moravské filharmonie a obě dvě ty věci se jako kdyby nedají nahradit. Jo? Není možné zřídit ani přístup na jeviště jinde, ani šatny jinde. Ale přesto se současná radnice snažila ten objekt prodat. Proč, já netuším, jako asi, jenom kvůli těm penězům to asi nebylo, fakt nevím. Ale tak prostě po několika měsících různého připomínkování, prostě dotazování se na zastupitelstvech a tak to vypadá, že snad to teďka je na papíře, že to je nesmysl a tak už to nikdo snad jako kdyby neudělal. Já tím chci říct, že ty snahy jako kdyby privatizovat ty věci jako existují pořád. Ta tržnice se legálně někdy prostě prodala, nevím jak, nemám informace o tom, jak to proběhlo. Je to privátní objekt a opravdu dneska nikdo, pokud město neudělá to, že by přišlo a ten objekt od toho majitele vykoupilo, tak s tím prostě nenadělá nic. A vzhledem k těm potřebám, jako kdyby kolik Olomouc má problémů, který musí řešit, tak se obávám, že to ještě hodně dlouho neudělá.
Jistou nadějí je to, že, a to je třeba věc, která není tady v tom, co jsme vám dali, ale o kterou se budeme snažit, je to, aby se nějakým způsobem jako kdyby dotvořil ten prostor tržnice. To je v podstatě poslední takový jako kdyby nehotová velká část jako kdyby ve středu města, kde by mělo být normální náměstí, nějaký dopravní uzel, to je významné, můžou tam vyrůst prostě jako nový budovy, v podstatě jako kdyby na té ploše autobusového nádraží. Draží. Jsou tam nějaké věci, které by se tam měly řešit typu propojení parků a tak dál. Tak to je jako velký téma olomoucký a v okamžiku, kdyby se celý ten prostor jako kdyby obnovil a vlastně byla to hezká část města, tak jsem přesvědčený o tom, že i ten majitel té tržnice by byl motivovaný k tomu to potom komerčně využít, jako kdyby ten prostor, jo? Ten objekt. Co se týká tady toho pivovaru, to je daleko složitější, protože to je samozřejmě památka a ona je, nevím, jestli se tam někdy byl vevnitř, to je jenom ta obálka jako je zděná, ale vevnitř to je celý dřevěný. A jsou tam, je to vlastně bývalá sladovna, jestli se nepletu. Můj který tam pracoval, čili no, já se tam jako jo, mladík zařídil. Tam jsou vlastně jako kdyby takový jako velmi nízký prostory, které jsou dneska absolutně nevyužitelné, ale tím, že to je památkově chráněný, tak se s tím vlastně nedá nic dělat. Jo? Ten objekt, já opravdu nevím jak může být využitý do budoucna, pokud památková péče nepřistoupí opravdu k nějakému přehodnocení, že by dovolila to, že se to radikálně, jo, že se do toho radikálně jako kdyby zasáhne do toho objektu. S těma deskama to je na tom náměstí, to je prostě potíž. To asi znáte, že ten spor mezi architektem Šépkou a městem trvá 15, možná 20 let už dneska. Týkalo se to lamp, týkalo se to laviček, týká se to světel. No, těch světel, no, a týká se to tady do určitý míry i tady těch desek. Já bych vás asi jediný, co v té věci můžete jako kdyby občan dělat, prostě napište do radničních listů, jestli jako kdyby jako článek, ať vám to otisknou. Když vám to neotisknou, obraťte se na nás. My zkusíme zajistit, aby se to mohlo zveřejnit, prostě tahle ta věc, ale jenom do voleb, nevím, jestli se tam po volbách ještě jako jestli nás někdo zvolí, že na tu radnici. A druhá věc, existují odborné komise rady města, můžete to napsat komisi pro architekturu, ať o tom aspoň ví, jako ne, že by ta komise něco sama jako mohla moc změnit, ale ať o tom aspoň ví. Chceš na to taky nějak zareagovat? No tak tohle to jsou přesně takový ty jakoby specificky právě, jak bych to řekla, to jsou právě ty témata toho českého městského aktivismu. Taková ty estetické záležitosti, ta památková ochrana a do značné míry ty témata tady právě hodně rezonují i mimo jiné z toho důvodu, že tady právě není víc slyšet ty sociální problémy, které tady zatím ještě pořád se týkají spíš těch marginalizovaných skupin obyvatel, který vlastně tu mainstreamovou společnost moc nezajímají a který sami vlastně, to klidně můžete, no, a který se vládne většinou ani jako neumí organizovat. To je zajímavé. Podle mě to je značení na společnost a organizace společnosti. Já říkám, já už hledám, co zpamatuju, ne, že bych jako chválit, cokoliv bylo, jo. Ale se mnou chodili do školy cigáni, jmenovali se Mateovi Nahrad. Byli to slušní kluci, slušní děvčata, ale bylo asi 8 nebo kolik. Oba rodiče pracovali a s náma kamarádi. A nikdo si nedovolí, já si jako dítě nepamatuju, že brácha nebo bezdomovce na ulici. To se vyskytlo až v určité době, víme, po jaké době se to vyskytlo. A řekl bych, nahrává to tomu, co jste říkal. Jo? Že tady vznikly najednou nějaký ekonomický šílený zájmy, kde tyhle ty lidi se ocitli na kraji společnosti. Nevím, jestli se to četli včera, nebo když to bylo na internetu ohledně exekutorů. Jo, že i člověk, to, co jste správně říkal, že se každý může dostat do této situace, kde si tam stěžoval jeden, že před 10 lety jel na černo tramvají a teď mu málem zabavili byt, protože exekutor si napočítal takový šílenosti, anebo že lidi dokonce nepohřbívají svoje
rodinní příslušníky, kteří se dostali do exekučního řízení, že by na ně přišla celá exekuce. Čili nechají pohřbit na náklady a vůbec se k ním nehlásí, dokonce si ani nepřijdou pro urnu, protože by to bylo pro ně šílená ekonomická záležitost. A je to třeba syn lékaře, který si založil ordinaci a dostal se do takové blbé situace, že i ta ordinace se zadlužila. Jo, tak on se k těm otci vůbec nehlásí. Jo? Já říkám, jsme se to jako společnost dostali, prosím vás. Je to to možné? Já bych přidal hlas, protože Vojta se hlásí, jestli chci zareagovat. No, možná na to navázat, když jste zmínil nějakou výhodu, bych se chtěl zeptat konkrétně na nějaké jako projekty, které souvisí se spekulantskými právě developerskými nějakými stavebními projekty toho jako té spekulace s bydlením tady v Olomouci, ale možná ještě předtím taková drobná otázka na tu teorii, jste mluvila o tom, jak ten Zuckerberg interpretoval těch vládů jako důsledek jako moci toho kapitálu, zájmu buržoazie, která tam nějakým způsobem obchodovala a bydlela v těch, jako, v těch místech privilegovaných. Já jsem tady si nějakým způsobem vyskoumala, že se veřejná moc, spíš stát, podílel na tady téhle proměně měst i v důvodu toho, že ty široké různé kontrolovatelné při nějakých sociálních hnutích a tak, nebude úplně v tom nemá žádný význam. Jestli se na tom podílela jako veřejná moc? No, to se na tom podílela. Tak jako třeba ta Haussmannova Paříž, tak to vlastně jako vzniklo na podnět Napoleona. Jo, a jestli v tom hraje roli ten zájem kontrolovatelnosti společnosti? No určitě, no tak tam šlo hlavně jednak o to, že oni potřebovali třeba ty bulváry na to, aby tam mohli projíždět armáda. A druhá věc byla, že se chtěli zbavit právě i těch křivolakých uliček, kde se dali zastavit barikády. A pak byla samozřejmě ještě další potřeba, že po napoleonských válkách někam jakoby proinvestovat to obrovské množství nakumulovaného kapitálu. Takže to se jakoby vrazilo prostě pro mě nemyslí. Můžu jenom krátce, to jsem si teď aspoň, když jste o tom mluvila, jako že mě napadlo, mě přišlo, jako napadlo mě téma, že ta privatizace samozřejmě neprobíhá, jako kdyby tady neprobíhala jenom, že jako třeba ty prodeje bytu, jo. Tady v Olomouci se dneska v podstatě město po těch 30 letech téměř nemá městský pozemky žádný, jo. Že, což jako kdyby podvazuje úplně funkčnost toho města, jako kdyby starat se o jako kdyby zajišťovat třeba novou infrastrukturu. Jo? Že ta privatizace došla tak daleko, že vlastně znefunkčňuje tu samotnou podstatu fungování toho města. Jo? Myslím si, že nějaký popis takový, jako kdyby, jak se to vlastně jako nějaká případová studie, jo, která by ukázala, jak se privatizoval ten druh toho veřejného majetku a komu, kde skončil, to by mě jako hrozně zajímalo. Tak to vám můžu dát tip na výbornou studii, kterou právě psal tedy můj školitel mojí disertace, ještě s dalšíma dvěma kolegama, a týká se to právě privatizace tepláren v Liberci, kdy vlastně to zprivatizovali lidi, kteří potom vlastně zaciklili ten stav, kdy ty teplárny byly ztrátové a lidi museli platit hrozně vysoké poplatky za teplo, v podstatě nejvyšší v republice. A oni pak udělali to, že to opravili nakonec, ale ty ceny toho tepla nechali stejný, takže vlastně z toho ještě víc profitovali. A potom vlastně tam došlo k tomu, že když potom lidi se pokoušeli si vytvořit své nějaké vlastní alternativní zdroje tepla, tak vlastně to město jakoby vlastně nešlo to prostě udělat z mnoha různých důvodů, že už jakoby skrz nějaký jako dohody, politiky, skrz pozemky a podobně, že to všechno bylo tak jako zamotané, že vlastně lidi vůbec neměli šanci z toho systému uniknout a byli vlastně na to naprosto závislí na tom zprivatizovaném těch teplárnách. No. A já jsem vám skočil do řeči. Jo, já jsem se chtěl teda zeptat asi obecné rovině na té lokální úrovni, konkrétně projekt Sokorova kasárna kolem Moravské vysoké školy Olomouc a bývalá Hlubová sladovna, taková intenzivní výstavba, jaký to má pozadí, jestli to byly městské pozemky, nebo dobrý to byly městské pozemky, protože tam vzniká vyloženě teda ten
sportová kasárna, koupit lení právě pro ty spíš vysokopříjmové vrstvy obyvatele s tím, že to jako nebude ani rodinné bydlení, že 50% těch bytů bude Sochorova. Sochorová kasárna jste mohl být developerem, kdybyste si je byl koupil před asi dvěma nebo třemi roky od armády. Takže to byla normálně otevřená věc. Jiná historka je samozřejmě s tím bývalým Milem hned vedle. To byly Milozávody, které někdy kolem roku 2000 byly jako je položili tady ty skupiny na jako tak jak byly ty pokusy ovládnout vlastně tukovej průmysl jména jako Peter a tak dál. Tak to je tady taková moravská obdoba, kdy mám pocit, že dokonce nevím, jestli někdo z nich byl i za obchody s akciemi Milosurovárny, tak někdo i za to seděl, myslím, jestli se nepletu. Každopádně tam skončila, tady bylo moci byly dvě fabriky, bylo staré Milo a nové Milo. V podstatě šlo o to ovládnout to nové Milo, které produkovalo ty jako byla to nová výroba, ještě v roce, myslím, že 1995, ještě ředitel toho Mila byl oceněný jako nějaký celostátní soutěží jako manažer roku a o pět let později vlastně ten podnik jako šel prostě do kytek. A zůstalo tady vlastně ten brownfield toho starého Mila a ten vlastně jako kdyby ti lidi, kteří to získali jako v průběhu tady těch procesů, tak vlastně potom jako tam probíhá ten development jako kdyby ty šantovky, ať už to nákupáče nebo ty pokusy protlačit tu šantovka Tower. A na který lokalitě jste se ještě ptal? Co se týká BA a tam Moravské vysoké školy, tak to byly městské, to je hezká historka. To byly městské pozemky, měl se tam byl záměr stavět tam okresní úřad v té době, kdy se stavili, kdy stát vlastně jako kdyby stavil okresní úřady, teda krajský úřad. Bývalý primátor Tesařík, se mu to nelíbilo, takže rada města tehda odmítla ty pozemky prodat státu. Následně je koupila rodina primátora Tesaříka a postavili tam ten mrakodráb a staví tam teďka ten zbytek, že? No, tak to je asi tak. To je jako příklad privatizace úplně jako kdyby zhora vlastně jako no. Vlastně. A Hamburgeru vás zavrná na tam tu historii neznám, ale tam bych nečekal nějakou, jako myslím si, že tam asi to je korektní. No. Nemám o tom informace, že by tam byl nějaký problém. No, můžu ještě. Vytal si prostor poslední. Třeba někomu zezadu. Prosím vás, řekl bych, v jaké fázi je smlouva s tím pražským architektem? Byl to sem dosazený, nebo si to město zvolilo, i když řekl bych, jeho zatím to, co provedl nebo předvedl, neodpovídá tomu, co by si možná občané Olomouce představovali. A já si myslím, že Olomouc má prvním počinu. O náměstí. Třeba to náměstí. Jo? A myslím si, že Olomouc má dostatek dobrých architektů, kteří tady s tím městem cítí a vůbec ví, o co se jedná, jako jo. Takže mě není jasný, proč se zajímá pár architekta někde z Prahy, který sem přijde jedno za rok, možná dvakrát do roka se mrknou, jestli to povede, a pak vymyslí další bytomost, jo. Čili jestli je někdo, kdo by ve městě a tom úřadě nejvyšším, mohl říct, tak proboha, už nám tady předvedl, že je teda dokonalý, už nám něčem jiným, ale to, co pro nás provedl, není to pravý ořechový, jak bychom si to představovali. Jo? Čili jestli on má nějakou podepsanou smlouvu na 100 let, třeba, že tady bude rozkopávat kašní a že na ně bude dávat osazní cedulky, nebo já nevím, co by myslí ještě, jo? Čili jestli někdo, kdo by řekl, prosím vás, děkujeme vám za spolupráci, slušnou formou, jo? Samozřejmě, jo, jsme to už někde předpokládám,
A děkujeme vám za spolupráci, ale máme tady třeba, já nevím, Braunera, nebo já nevím, neznám, nejsou architekt, jo, čili nemůžu všechny ty, ale uměli dělat krásné věci od, já nevím, od dojemu, na který bohužel teď svítí, kdo jim chodí z toho si dva, že, ale to je jiný problém politický, jo. Ale umí udělat třeba, já nevím, lokomotivní depo v Přerově, který je jedinou největší obloukovou halou v republice, jo, umí udělat krásné věci, jo. Čili určitě má, neznám jeho kolegy, říkám, já ho ani neznám osobně, jo. Čili nemám zájem tam někoho prosazovat, jo. Ale připadá mi jako směšný, že město jako je Olomouc, no, který tady má určitě významný lidi, kteří umí hledat, co z krásného udělat, jo. Tak se obrací na nějaký ateliér já tomu rozumím ty otázce, já zkusím odpovědět, jo. To byla jedna z prvních vlastně vlád v Olomouci a jak se jmenovali, ODA, že? Byla v 90. A za ODU tam byl pan profesor Zatloukal, což byl potom následujících 20 let ředitel Muzea umění v Olomouci, a tahle ta radnice tehda uspořádala velkou architektonickou soutěž na Horní náměstí. Nevím teďka, který to byl rok, jestli to bylo 96 nebo tak nějak. A vyhrál v té architektonické soutěži tým pana architekta Šepky, a podle toho jeho návrhu se zrealizovalo to Horní náměstí. Ten projekt je kontroverzní, protože na jednu stranu je velmi oceňovaný, prostě oni dostali s tím projektem, jako kdyby s tou realizací dostali řadu cen, včetně nějakých jako poměrně významných zahraniční ceny. Na druhou stranu Olomoučáci s tím nebyli spokojeni, protože za prvý nejsou tam, musí tam chodit po těch kočičích dlažbách, že jo? Prostě nejsou tam, není tam rovná dlažba, prostě když jde žena do divadla na podpatkách, tak s tím fakt má jako kdyby problém si tam poradit. A byly problémy s technologiemi, s některými lavičkami, a vznikl tam velký konflikt jako kdyby památkářský, který se týkal těch lamp. To nebudu teďka kom se děli tady další hodinu. A ty desky byly jedna z věcí, na který si lidi stěžovali. A problém je ten, že dneska je to v té rovině, že samozřejmě každý architektonický dílo, a zvlášť když, a tohle to skutečně jako kdyby nespochybnitelně je architektonické dílo, jo, tím, že to třeba získalo ta ocenění a tak dále, nedá se říct, že to je nějaká garáž nebo nějaký přílepek někde, tak prostě podléhá autorskému jako kdyby autorskému zákonu, a je jako kdyby není úplně triviální věc jako kdyby do něho zasahovat. A celé ty prostě roky probíhají spory mezi radnicí, prostě vznikl nějaký konflikt mezi radnicí, hlavně za ODSky v minulým volebním období a těmi architekty. A teďka tato radnice se to snaží nějakým způsobem jako kdyby ten konflikt jako kdyby utlumit a dojít k nějakému smírnému řešení. Jaký to bude mít jako kdyby konec, jo, jestli tam budou desky, nebudou desky, a na to vám asi teďka nikdo neumí odpovědět. Já bych to asi ukončil, pokud nemá někdo, kdo ještě nemluvil, potřebuji něco říct. Ale na úplný závěr bych možná ještě zmínil jenom jako informaci, tento víkend v Berlíně, který by možná v něčem mohl být pro česká města inspirací, ale možná ještě daleko méně než třeba Vídeň, proběhlo obsazení a 10 prázdných budov, které bylo jakýmsi vyvrcholením protestu proti zvyšování cen nájmů a násilnému vystěhovávání nájemníků. Domy byly už ten den policií vyklizeny a je to součást jakéhosi berlínského a nejenom tamního boje, který má teď zvláštní podobu i toho, že radnici tam ovládá sociální demokracie s levicí a zelenými, kteří do voleb šli právě se sliby politiky sociálního i jiného bydlení, snížené ceny nájmu a tak dál, a příliš se to v té oblasti nevykonalo. Takže tady to hnutí, které si říká hnutí za právo na město, podniklo tohle v neděli. Otázka je, co tam bude dál, otázka je, kdy se s podobnými aktivitami v takovém měřítku bude potkávat tady.
vymyslit si to říct něco na závěr. Tak já bych řekl to, že doufám, že se s takovými aktivitami velice brzo potkávat budeme, protože mám z toho osobně velkou obavu, z toho, co se děje v Česku. Jako, hlavně s tím bydlením, teda to je pro mě asi největší obava, protože člověk si najednou začne klást otázky, zvlášť, když má třeba děti, jestli vůbec třeba ty jeho děti jednou budou moct vůbec žít v tom stejném městě, kde žiju třeba já, jo, to prostě už člověka napadá, jak by vlastně přispěl k tomu, aby vůbec ta budoucnost pro ty děti jako mohla nějak být přijatelná, no, takže z tohleto, doufám, že takovýhle věci, jako co se dějou v Berlíně, takže k nám taky doputujou, akorát to bude asi nějakou chvilku trvat, než ta masa těch lidí, kteří jsou schopni nějaký mobilizace, bude dostatečně velká na to, aby prostě začala klást aktivní odpor. Protože zatím pořád jakoby ty hlavní lidi, kteří jsou nejvíc postižení, jsou většinou z těch řad těch méně vzdělaných a víc ještě jakoby znevýhodněných lidí, kteří na to nemají kapacitu ani jakoby, co se týče jejich kompetencí, ani prostě třeba jako ekonomickou, že se nějak bránit. No. Mohl bych ještě to vlastně, no, nebudu zdržovat. Já si myslím, že akce tohoto charakteru, kterou se dneska zorganizovali, by si zasloužila trošku jiné publikum nebo jinou prezentaci. Já vám to řeknu takto. Já od školních let z průmyslovky chodím ještě do univerzitní knihovny a dneska jsem tam náhodou zahlídl tenhle parád. Jo, to, že koho zastřelili na druhé straně země koule, to se dobíme okamžitě ve zprávách. Ale to, že se týká akce zkulturnění třeba města, jo, je ono nádherné město, parky, cyklistické stezky, nádhera, určitě by se na to ptala řada lidí. A měl by tam být někdo skutečně z jasných zástupců tohoto města, aby slyšel názor obyvatel tohoto města. Jo, protože říkám, já to zase stáhnu na ty desky, ale to, že na radě předvedou takovýhle dvě desky, a když jsem tak chcete to nebo ne, jedna je vydělaná takhle a vydělaná takhle, jestli ti řeknu ano, tuhle chceme, jo? Jestli to je teda diskuze na tom zasedání rady, jo? To je jak rozhodovat, jestli máme mě do toho, nebo máme. To je důsledek marginalizace alternativních pohledů na realitu, takže my jsme vlastně ten underground. Prostoru, kde se takové diskuze může odehrávat, protože to jsou prostory jenom pro některé a tady ti mají zase své prostory, takže se to moc nepotká. A taky, kdo ovládá média a podobně, že jak se to dá propagovat. Tak v podstatě naznačuje, že to nemá řešení, ale v tomto případě, jo? Nebo možná no, má 30 let, než se všichni blázní, jo? Nebo já nevím, co. Jo? Má to řešení, ale pozvolný zřejmě, evidentně. No, tak máš jenom vědomící problém, které tady děti probíhaly začátek, no, teď se stýk řešení. Nedospěl jsem ještě jako kdyby k tomu jako úplně jako kdyby ideologickému jako kdyby pohledu jako na to vy jste říkala, že pro nás je charakteristický to lokální a jako dílčí rozkouskovaný jako kdyby rozkouskovaný řešení těch věcí. Nicméně i to je zatím asi cesta a vy máte určitě možnost prostě tak jako každý občan Olomouce jít na zastupitelstvo města a tam svůj problém přednést. Ale pro mě prostě říkám, máte... že to neveřejný, že to nemá co dělat. Co je důležitý. Na radu města ne, ale na zastupitelstvo města může přijít každý občan nebo každý majitel nemovitosti v Olomouci a má pět minut může mluvit a zastupitelé ho vyslechnout. Každopádně víc než pět minut, možná pět minut, můžeme mít třeba v hospodě, a tady bychom to asi teď ukončili. Ještě se vás zeptám, říkám něco, nejde tak se